Ve finále na 100 metrů prsa muži se představí tito borci. Na dráze číslo 1 Dominik Špaček, Kometa Brno. Dráha číslo 2 je vyhrazena pro Jana Prokopa z Komety Brno. Dráha číslo 3 Filip Chrápavý, Fakultíku Brno. Na dráze číslo 4 se představí Lukáš Macek, Zlínský plavecký klub. Na 5 Ondřej Šorb, Motorlet Praha. Dráha číslo 6 Josef Nehněvajsa, Městský plavecký klub Ústí nad Labem. Na dráze číslo 7 Martin Bejček, Bohemians Praha. A na dráze číslo 8 Jakub Březina, Teje Zojmo. Prosil bych Martinu Moravčíkovou, Petru Kocovou a Nikolovou, aby byli připraveni po doplavání finále Open na 100 metrů prsa mužů k vyhlášení výsledků. Po 50 metrech v čele poměrně suverénně Lukáš Macek. Jeho mezičas byl 29.35 jako jediný závodník pod 30 vteřin. V rozplavbách 1.05.63. Lukáš Macek 1.04.58, Filip Chrápavý 1.04.75 a Pepa Nehněvajsa 1.05.96. Zbytek vidíte na světelné tabuli. A my máme nachystáno vyhlášení výsledků. Ne, nemáme. Máme ještě finále. A, pardon, omlouvám se. Máme nachystáno finále Open. Tom se představí na dráze číslo 1 Petr Partůněk, Kometa Brno. Na dráze číslo 2 Vojtěch Sipart, Jihlavský plavecký klub Axis. Na trojce Roman Bišov, Slavia Plzeň. Na 4 Jan Jelínek ze Zlína. Na 5 Daniel Václav, Klabánská Bystrica. Na 6 Marius Michalauska z Litvy. Na 7 Antonín Zvěcený, SK Jazzmení Žadlec. Na dráze číslo 8 Jan Kutil ze Slavie Plzeň. Český rekord v této disciplíně drží Jirka Jednička 1.01.46 roku 2008, ještě sérii gumových plavek. Ten dorostenecký potom závodník, který plave na dráze číslo 1 Petr Bartůněk 1.01.59 ten je roku 2009. Za číslo 1 je to tak 29.63, Daniel Václav 29.86, Vojtěch Sipart 30.5, to je pořadí na
50 metrech. Pak Luděk tam točí s dvoumetrovým číslem 1. Vidíme velmi vyrovnané startovní pole. S mírným náskokem, ale do cíle doplává Petr Bartůněk. A jeho čas 1.03.38, Honza Jelínek ze Zlína 1.04.06 a Honza Kutil 1.04.17. Takže to je v tuto chvíli oficiální pořadí na prsové stovce mužů a nás teď čeká